Čau tady, tady je Michal, vítám vás po více jak měsíci u dalšího dílu mojí nekonečné série, tohle je díl číslo 184 a v tomto díle, jak jste možná poznali z názvu, tak budeme plnit různý resty, co tady máme na tomhle světě, plnit resty, tak jo. Čiže já to asi musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme sobotu 23. září, teďka je čtvrt na 10 večer, nebo na večer, tak stopky běží a no, já jsem teďka před natáčením malinko dneska hrál za kamerou, vidíte, že tady mám nějaký waypointy, takže se nejprve uděláme, tak jo. A tady mám ještě nějaký věci, takže budeme opravovat ty bugy, o kterých jsem mluvil už teďka nějakou dobu. Opravíme tamhle tu díru a tamhle chybí nějaký listy na stromě, tak to opravíme. Tak jo, jednak ještě jsem malinko byl u Ender Farmy. Opravil jsem si brnko a naenchantoval jsem si na novou helmu, je úplně stejná jako ta předchozí, takže takhle vypadá. Protection 4, Respiration 3 a Unbreaking 3, tak jo. Čili já teda teďka půjdu opravit ty bugy, čili udělal jsem si na waypointy. Jsou celkem 3. Procházel jsem celý svět, našel jsem jenom tady ty 3, takže pokud někdo má nějaký, o kterým ví, tak si neváhejte mi napsat do komentářů a já ho opravím, tak jo. Čili teď jsme měli jeden. Druhý. Tak jo, čili to mělo být z novinek všechno. Ty Enderman farmy se bylo taky dneska, no takže... A tady teďka musíme se trošku pojít, jak mu to dělají ty strany, jasně. No tady vlastně něco zůstalo, že... Tak když tak nakladu, zároveň mám ještě tak jistotu, že mi to zase nezmizí. Když jste něco slyšeli, tak venku tady pod oknem je troubo nějaký auto, nevím, co se tam zase děje. Takže tak, to je neautoritický eBay. Počkej, tady to asi nebude, co? A tady to bude. Tady je, myslím, takhle ten jeden blok normálně. Teď se ještě chci porknout nahoru a mrknout se, jak to vypadá nahoře. Tak. Tady chybí. Chybí i tady. Já mám za to, že jo, že to má být takhle, co? Tady tady nemá být, tak. Tady jsou. A tady takhle dole, OK. No, já si myslím, že jsou opravený, ne? Tady jsou tyhle ty 4, takže... Jo, a ještě dokonce 16 cestí zůstalo, OK. Čili to mě by veškerý buky, co jsem tady našel, teď si chci jenom podat sem ještě do výpalovny. Čili počkejte, já si můžu odstranit tyhle ty 3 waypointy, tak. Delete. Výborně. Tak co ještě? Mám se ještě pečet dokonce, ale to za to, jo. Je, tady toho ještě, tak ještě nebudeme vynášet z toho výpalu, nebo to tam ještě hodně peče. No nic, tak jo, čili já se tady teďka, uklidíme to listí. Jinak uvažuji o tom, že já se budu předělávat sklad. Už by to byla třetí přestavba. Na tomhle světě a chtěl bych to asi udělat tak, že bych to udělal jedno patro, že by to nebylo takhle po patrech a že by to bylo jedno patro, jejka přemýšlím, o kterým patře mám listy. Teď si nejsem pořádně jistý. Kde mám listy? Nevím, myslím, jde tady, ne? Jo, tam jsou. Jo, jo, koukám všelijaký bordel. OK. Tyhle tady, tyhle tady ještě asi nemám, co? Nicco. Tak, čili tady si hodíme zpátky pevy, teďka další věc, co tam mám, je ten šílený oranžový sloup u té Iron Golem farmy, který už tam je asi 2 roky, možná i víc. Ten jak je na něm ten žebřík, tak ten půjdeme skopnout. Tak, tady zavřu, vyspím se. Já koukám, že se smělo zase. A dáme tady ten soup, ten skopneme teďka. Teď jsem někdo postavil, že jsem to chtěl mít jako takovou vyhlídku nebo rozhlednu, nebo já nevím, jak to pojmenovat přesně a... Byl jsem tam nakonec nahoře akorát jednou, když jsem si dělal tenkrát ten screen, jak měl jeden čas, nekonečná série, ten náhledák stejnej, tak... No tam, tak to bylo vlastně focení z toho horního patra té Iron Golem farmy, že od té doby jsem tam zase nebyl.
Několikrát jsem říkal ten sloup skopil, jako já jsem to chtěl už udělat, nikdy jsem se k tomu nedostal, tak se k tomu dostaneme dneska. Čiže dneska po mě více jak 2 letech si myslím, schválně mi napište, ale po mě dneska po více jak 2 letech ten sloup konečně skopil, po mě tady je více jak už 2 roky si myslím. Čiže velmi nahoru a skopnu to. Především co udělat s tím oranžovým šutrem, ne, možná, nebo možná nechám to spawnout. Jo, skoro na něj místo nikde, ne, no i když já si vím kam ho dám, ne, necháme ho respawnout, sebereme si ho. To máte celkem bejška, fíha. A vůbec jsem zapomněl, jak je to vlastně vysoko. To je vlastně 60 bloků na stín, takže... Hm. 100, kolik tady je, 152. No, to je co nebylo pěkně dlouho nahoře. Pěkně se to změnilo za tu dobu zase ten svět. Od té doby, co jsem dělal ten screen. Dobrý, no, takže jdeme kopat. Jo. What? To je. To je něco buglýho zase. Tady byl rozkopnutý blok, počkejte, já musím pryč. Já byl rozkopnutý blok, proto tady zůstávají ten žebříkem, že já se odsad nemám jak dostat. Jedině asi takhle, co? A teďka se můžu jít nahoru, zase celou tu výšku. Ach jo. To jsem si tam pomohl, tam byl vykopnutý blok, že jo. Vypadá, že tam takhle buglo. Protože tam zůstávají ten žebřík. To by mělo opravit v tom Minecraftu. No co já to naštve vždycky. Docela dost to vždycky naštve. Tak jak se to jmenuje? Smooth Red Sandstone. To jsme dělali jednou si taky, měli tu parku mapu šílenou velkou. To se pamatuju. Jo, ne, dolů, ne, dolů nechci. A vůbec se to tam nehodí ani, protože jsem to vlastně dělal z toho bloku. Tak, teďka musíme... Tady někde je totiž blok. Ano, tady někde nahoře je blok, takže počkejte. Tak, už by to mělo být všechno v pohodě. Ale mám jich 5, takže je to dobrý. Tak, to vlastně vrátíme a můžeme jít dál. Snad se vlastně někde nebugnu. Ah, už je to tady. Už je to tady, ach jo, bože. A nevím, proč se to takhle děje, jako ten Minecraft to nějak nestíhá, že je tam nějaký lag v té hře. Já nevím, proč se to takhle buguje vlastně, ty bloky. Protože teďka, když koupu takhle rychle, tak je to dobrý. Co mě spadne samozřejmě do té farmy, tak se samozřejmě spálí, protože to tam vteče do té vávy, to je jasný. Takže jako... Tak... Jo, to je po vás, jsem si říkal, že tam je nějaký blok. To co spadlo, jsou něco? Asi ne. Stack 19, stack 15, takže tam vážně něco spadlo do té farmy. OK, to mě zase tolik netrápí, ty 4 žebříky. 4 žebříky mě zase tolik netrápí, tady to zaroste. Tak konečně jsem se toho sloupu zbavil, teďka to bude zase nějakou dobu trvat, než si na to zvyknu, tam ten sloup není. Vyobradil jsem se na něj celkem zvyklý za tu dobu. Tak jo, či to je úplně další rest. A se upadá, jestli mám něco náhodou napsané na cedulkách, po případně odkopnu nějaký cedulky. Který už máme, takže... Použ dole. Já to tam sem. Tak, že cedulky se teďka nevím pročíst, jestli tady jsem nějaký nechal, který už tady nemají co dělat. Ne. Takže ne. Ježiš, já to tady mám. Ale počkejte. Zabití alespoň 2 vidrbosů. Všechno se stejně mlátí dveřma. To máme. 2 vidrbosy druhého jsme zabili celkem nedávno, myslím, že to bylo před minulý díl, mám pocit. A proskoumat nějaký podvodní chrám. Podvodním chrámu jsme byli.
A já se tady nechám, protože bych chtěl ještě dojedno, ještě aspoň jeden bych chtěl proskoumat. Čili tu si tady zatím nechám, skočíme to uklidit do skladu. Tím se zase určitě přepálili další věci, takže... Žebříky, to bude tady v dřevěných výrobcích, aspoň mám žebříky navíc, když jich tady mám zase kolik. Staka půl tady vidím. Takže přidáme další, přidáme se další cedulku. Tak. OK, co tady mám napsaný ho dál na papíře, protože já jsem si už přidal takový papír, kde mám ty resty napsaný. Jo, tak on jsem dal ten papír, jo. Já nemůžu najít. No teď ještě něco bude, počkejte, já jsem se chtěla něco podívat ještě. Tady, nevím jestli z vás, kolik z vás o tom ví, ale tady je. Už je taky mrtě starý projekt, ještě za začátku tohoto světa. Jsem tady začínal, tak jsem si tady vykopal takovou díru. A mě si někdo si teďka poznat tamto video a zkuste si typnout, kam ta díra vede. Tak doufám, že jste to udělali. A já se to jdu podívat dolů. Jasně. Jo! Yeah. Pryč, pryč, pryč. Huj! Ty vole, těch jsem se to dobře lekl jako. Ty vole, to jsem tam nečekal. No možná už jste to určitě poznali, je to správně, je to moje slime farma. Moje slime farma, která se však nějak bubla. Možná bych se musel prokopat úplně nahoru, aby se mohli spawnovat někde nahoře, protože moc se jich tam zatím nikdy moc nenaspawnoval, když jsem chodil stejně do bašiny nějaký. Takže... Tak spíš jenom tak, jak to tady měl, ale že by měl nějaký užitek, to fakt ne. A já vím, co jsem chtěl. Jsem si vzpomněl, že jsem našel tady ten papír a už to mám. A je to úplně jednoduchý. Teďka máme trošku kraftit. Tady si potom musím přinést vypálený šutry a tady to udělat. A já jdu něco, nějaký kytky, ale jsem to tady nebuglo. Ne? A to zase nedostanu, ať jsem v pasti. A tady to jsem chtěl vybrat. Vlastně tam jsou kytky. A železo žádný ne, to se koukám. Proto. Kytky. No nic, tohle to si vezmu, já z toho ty kytky vytahám. Musím tady někdy udělat třídíčko, aby to ty kytky plivalo někam do lávy. Aby to takhle celkově na design, aby tady to se mi nelíbí. Tady třeba proč tady toho vytvoje. Tohle budeme někdy designovat. Tohle klobuje tady v té době, co jsem to tady stavil. No, za tolik jich tam nebylo těch kytek, takže ho. Tak dobrý. Z toho uděláme bloky. Nějaký krafťák, jenom potřebuju nějaký nejbližší, já tuším, že nejbližší až tam tý nevyvat farmy. Takže co se tam se děje venku, tyhle zase někdo má tí dveřma. A ty rány se již tak omlouval. A v příštím díle pravděpodobně budeme dělat nějaký vycvakávání na ty kytky, nějaký filtr tam udělám. Tak, máme z tak iron bloku. To pokud se nepletu, tak ještě z toho července, jak jsem to tady nechával pouštěný přes noc. Uvažuji, že to zase někdy zkusím. Jakož teďka tady bydlím sám, tak v tom problém není. Nechal počítač běže přes noc. Uvažuji, že to zase někdy zkusím. Bych to zase nechal někdy zase tady zapnutý přes noc, to nekončím sérii. A nafarmil si nějaký železo. Takže bych to potřeboval, ale hodí se. Tak, já jsem hodíme ty kytky dolů. To mám tu výložu, tam aspoň udělat ty kytky, tak jo. A teďka. Ještě. Nechám tam těch 42, zbytek si vezmu. A
uděláme z toho blok typu, si vezmu to elitu a uděláme z toho další cihly. A železa tu máme ještě víc. Ještě chvilku trvá, potom uděláme to železo a potom máme ještě uhlí a redstone, pokud se nepletu. Čili ještě máme muset udělat. A víte co? Já to udělám jednoduše, teď budete muset lítat nahoru. Čte mi jeden tenhle ten blbec a... Teď se tam trefit, tak jsme tu. Tak, tady takhle je truhla se zlatýma vlkama, kolik jich jo máme? No, celkem dost dobré. Máme trošku craftit a pak samozřejmě budeme craftit z toho, co se teďka peče, protože tam to... Tam z toho taky bude víc jak stack těch gold bloků. Minimálně další stack tam určitě bude, takže... Z toho taky potom budeme craftit. Zase jsme to odkládal, zase se mi tam nahromadilo. Takže to máme dva stacky. Okej, ten zbytek tam tady ještě tak uklidíme, ty tři. Já ještě uděláme tohleto. Jednu a víc toho neuděláme, škoda, potřeboval bych tři. Ale toto dělám, to nechci dávat. No, tady jsem tam uklidíme tohleto. Jo, na trhu vedle. Tak jo. OK, to tady už tak vydrží, ty tři staky to přežiju. Ale tady to bez randa. Myslím, že je těho pobrat celkem tři řádky. Co ukáž, poberu tři řádky, nepoberu, protože mám ty perly jedny. No nic. Čiže tu máme tři stacky iron bloků, tak pojď. Pak tam určitě jsou ještě další tři stacky minimálně, takže... Iron bych teďka nemusel mrtě dlouho těžit. Ale já chci. Těžení mě baví, takže, jak jste už určitě poznali za ty více jak tři roky, co mám tady tu sérii. Vlastně více jak tři roky, co mám tady ten svět, takže máme ještě jeden. Nebo už to nevíde. Potřebuji ještě šest. Mám pět, sakra, potřeba bych ten stack najít. To je přesně ten stack, co tam zůstal. V tom řádku. Hop. A teďka ještě tady máme další dva. Vidíme ty železní bloky. Jeden, druhý, ještě potřeba jeden slot, sakra. No nic, než tady to trošku ještě zkraftíme dovnitř. Tak a doběhnu si pro ty tři ještě, co tam jsou. Ten jeden těch 61 těch tam necháme. Možná bych si vzít ty 300 Iron Gold farmy. No uvidíme, jak to vyjde, že by mě to chybělo jeden stack. A jsem měl další stack Iron bloku. Tak si skočím pro 3 Iron Gold farmy a udělám to již tak, ale pokud ne, tak se na to vykašlu. Tak počkáme, že předtím jsme udělali dva stacky. Tak už máme další dva. Uděláme třetí. Ne, akorát to vyjde, čili těch 61 tam necháme. Či udělali jsme celkem 5 stacků iron bloků, jsme tam měli zásobu v té truhle. Plus to, co je u iron golem farmy, plus to, co je teďka ve výpalovně ještě. Když tam toho nebude tolik teďka, myslím těch iron bloků. Tak já tady se teďka vezmu tohle. Kolik tady tohle tady je plno? Ono tady se taky bude pomaličku plno, hej, mě tady jde místa na koubloky. Protože uhlí teďka uděláme taky mrtě. No nic, tak po těch 24 si tu necháme na dodělání točí, bysme až bude další timelapse, nebo až půjdeme někdy v klasickém díle do jeskyní, takže... Ty tam zůstanou na torči těch 24, všechno ostatní zkraftíme do kupy. A tu máme jeden stack.
druhý sták, OK. Teďka si uděláme tady, takhle si vezmu tenhle zbytek. Tak. Děláme další staky. Teď tu už máme třetí stak, OK. 4, 6 to nevíde, takže bereme, co pobereme. To zvučí se, co? Uf. To za tabulko, to nevíte? Mám pocit, že tam byly taky nějaký dva staky, ne? Toho zlata. Nevím, to se již tak mknu ze záznamu, kolik tam bylo boků těch toho zlata. Nevím, jestli teďka přesně nejsem popravdě jistý. Jo, to jsem nechtěl, počkejte. Možná chtěl. Ne? Tak co dělá, aby mě to nejistě, tak to máme takhle, hop. Ne, to se mi líbí, to je dobrý. Tak. Hop, počkejte, zase. Hop, jednou. Po druhý, to se mi líbí. Ale už nevíde. OK. Dobereme další. Je to dobrý, tady to se mi líbí, to je dobrý urychlení. Říkal jsem se na to zpomalit, mohl jsem ušetřit nějaký čas. A. Tady zase. Říkal jenom, že to musím pokaždé jak lepsat, ale se to nepamatuje. To by mohli přidat, že by si to pamatovalo poslední hledání. Hop. Hop. Jo, toho je. Tak, tak, tohle sem, a to ještě zkusíme udělat z těch 64, kolik vyjde. Ale no, všechno dobré, takže máme, tyjo, 6, 7, 8, 9 a půl staků koul bloku. OK, to je hodně velký číslo. A myslím, že už se to, a jsem se to už ani nevejde tady do té druhy, OK. Čiže dneska jsme definitivně naplnili tuto druhu. Přicházíme tady do té spodní. Musím víc spálit, jo. OK, čili to bychom měli, takže ještě redstone. Uděláme, že toho tady mám taky dost. Pokud se napletu, jasně. Čiže necháme zase těch 42, zbytek si poberu. Teďka. Reds. To, kde jsou redstone bloky? Proč nemůžu já redstone bloky? Jasně, protože musím na kraftáku dát nic. Nemůžu psát znova. Hop. Hop. Ještě jednou. Hop, paráda. Další. Aby tam bylo těch 50. Sakra, nevěděl jsem to, takže znova. Hop. Hop. Ještě jednou, hop, dobré. Tu uděláme, uvidíme, kolik toho vyjde. Čím víc, tím líp. Aspoň to asi nebudu muset nějakou chvíli dělat, takže máme 3, 4, 5 a 3/4 redstone bloku, OK, tady uklidíme těch 7 a tady uklidíme tady to. No, redstone bloku už taky dáváme málo, máme dobrý zásoby. Tak na tom lapis, ještě si uděláme rovnou a lapis. No, mohl bychom si udělat stack emerald bloku, kolik máme emerald bloku? 8. Víte co, pojďme si udělat stack emerald bloku. Nezní vůbec špatně. Hop. Hop,
Tak, podíváme se také na boku, až už tam nebude těch 8 nějakých, teď už tam jsou mrtě dlouho podle mě. A uděláme ještě tady lapizy. Kolik mám natočeného? 25 minut, OK. Krásně nám to zatím vychází časově. Hop. Hop, ještě jednou. Hop. Podíváme z toho zbytku. Počkejte, těch těch 8 víme, že stejně nevíde, že... Tak. 56, dalších 8 nezůstalo. OK, to mě to nevadí. Teď máme tady 3 a 3 čtvrtě lapis bloku, kde jsou lapis bloky tady. Jak už taky nemáme málo lapisu. Na enchantování dobrý. Co dál? Diamantů, kolik máme? Uděláme si tak diabloku? Uděláme. Kolik tady máme diabloku vůbec? Pustaku, krásný číslo. A přidáme k tomu další 64. Hop. Tak. Co bychom mohli ještě? To už bylo víc není, co? Všechno už jsme udělali. Jo, či já odnesu ten krafták nahoru. Tak jo. To už jsem taky chtěl hrozně dlouho udělat tohleto, teď se skočí. Ne, počkejte, já se půjdu podat do výpalovny. Popřípadně tam už tak rovnou zkraftíme dovnitř to, co bude. Konec si pokládám, že venku bude tma. A no, jako podivu jeden, tím jsme možná tuhle zprávy ve skladu. Možná by to i tak odpovídalo, ukažte. Dá se ještě peče. Ale za to už by mohla být, ne? Jasně, za to už je. No, tak. Gold bloku zase máme, ale já to nechám teďka, tím to ještě tím nepotřebujeme dělat. Ještě na konci nějaký železo a je, to je písek. Písek je vlastně odkud, když jsem těžil písek. To odkud je ten písek. Je to vlastně, jak jsme fightili s tím vidrobosem, jak jsem tam sbíral ten písek, jasně chápu, či můžeme ten krafták uklidit zpátky. Zatím ho potřebovat nebudeme, tak si však zaběhnu tam, jak jsem běžel původně. V té nedrobáč farmě, a tam to ještě tak zkraftím. Kraftím vždycky, když se nesu hodně věcí z výpalovny. To uděláme i teďka potom. To chci tak udělat za kamerou, to tolik nespěchá už. Tam toho tolik není, to už tak klidně můžu vám skládat i do truhy. To mě zaráží jenom. Co jsem ještě chtěl udělat? Já vím, že jsem měl ještě něco, co jsem chtěl udělat. Ale si nepamatuju, co to bylo. No. Budeme se podat, co budeme dělat v příštím díle. Co jsme si mohli dělat v příštím díle? Do dělání cest, to už možná můžu odkopnout tu cedulku. To je úplně starý, se bojáte zombie, ví tam. Masofarma, jsem myslel tam ten kravín, ale... To už jsem myslel, to už je hodně starý, to je jedna z prvních cedulek. Tady. To je ještě jedna ze základních cedulek. Tady je ta Wither Skeleton Farma. Design uvnitř domu, co je ještě původní cedulka úplně. Postavit ložnici, tady ta teda, to si myslím, že je všechno. Těch původních cedulek. Enchant. Pimpáč, no, tady to nevím, proč tady opravdu mám furt. Tady jde z toho N-City, no. No, v minulém dílu tady máme pouška, Ziggy. Je, tam nám ještě chybí, to je to, co jsem chtěl tam ještě nám říze. Čili to se ještě skočíme zpátky do skalu pro to listy a to tam ještě uděláme. To ještě uděláme, až ukončím ten díl. Tam nám ještě chybí. To je to, co jsem chtěl ještě. Nebyla to jedna mříza, byly tady dvě. To je to, co jsem, o čem jsem mluvil, to je to, co jsem chtěl. Že, to se mi se dává úplně až dolů, ne? Takže tak, tak. Tady ho teďka sozeme sem. A tady by to někde myslím mělo být. Kaš. Jasně, tady.
16, OK. To bude stačit, myslím, vám chybí nějakých jenom 4 nebo 5 listů, čili těch 16 určitě bude stačit. Toho se nebojím. No tak přemýšlím, ty jo. Snad to je všechno už. Teď tady ještě uděláme tu břídu ještě, tak to už snad mělo být všechno. Ale začínám 30 minut, koukám 30 a půl už. 325, někdo tady píše, že... Jsou perly. Toto si zavrdu, protože jsem na to zvyklý, že mi to mě trošku irituje. Když jsem někdy tomu vděčný, že mi to ošetřilo práce, že pozor. Takže... Tohle... Jsem tohle... Ještě něco. Jo, tady chybí. Tady je. Tady je, OK. Teď už by to až nemělo být všechno. Už by to mělo být všechno. 2016, to by bylo taky rok, tyjo. Pro mě to vůbec nepřijde, protože mi to přijde, jak kdybych to stavil teďka na konci června. A ne už před rokem. Vlastně nějaká, kdybych byl vlastně ten World Tour, teda jsem taky blbý, já už se to nepamatuju. A to je tomu čtvrt roku. Co to bylo? No jenom. Taky to bude takový celý prázdniny vlastně letní. A vlastně už nadcházející celý září. To už je konec září. Dneska je vlastně první podzimní den, to ještě. Teďka se nějak přemýšlím. OK, to jenom dáme tady plnej stát, já jsem dáme těch 19. OK, takže příští díl, abychom se klidně vrhnul tady na ten prostor, že jsme mohli zkusit nějak nadizajnovat. Já se zkusím pohledat, jak by to mohlo vypadat. Určitě budu nechat tady ten skleněný tunel, ten určitě budu chtít nechat, ale příští díl, abychom tady to mohli trošku zkusit, ne? Zkusit tady to trošku nadizajnovat, popřípadně tady udělat tyto privátko, ten nějaký filtr na ty kytky, ať to plive pryč. Kdy ty kytky nepotřebuju, pravděpodobně nikdy potřebovat nebudu. Když si budu potřebovat něco obarvit, tak to kdykoliv budu moct, když tak vypnout, to nebude problém. Bude to přes opry, takže tam bude stačit jenom nějakým ho prodát páčku a moc to zastaví. Chcem udělat kůže, jsem spadl dolů, že se ho tady nedostanu. Tak. Takže v příštím díle se budeme se pravděpodobně věnovat designu toho koutu té Iron Golem farmy. Děláme tam nějaký ten privátko nebo nějaký to třídění. No, takže... No, já si myslím, že to asi budu moct pro dnešek ukončit. Dělali jsme toho teda celkem dost dneska, my jsme udělali ty resty, co mě tady špali ty bugy, tady to už máme teda hotový. Právě jsme to rozkraftili, nebylo to dneska nic zvláštního, ale... No, já jsem se trošku do toho potřeboval dostat potom víc jak měsíci, tak jo. Tak tohle dělám, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud nám zapomeňte ho hodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. No, dneska to bylo spíš takový doplňkový díl a příští díl se teda můžete těšit na nějaký stavění, tak jo, či zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj.